Vítejte u dalšího dílu pořadu Dolu nahoru, který se klade za cíl sdílet příběh lidí bez ohledu na věk, pohlaví, vzdělání, profesi, národnost, cokoliv, protože věřím, že nás všechny mohou obohatit. A dnes tu mám hosta, který ač je docela mladý, tak má docela dost za sebou. Pracuje jako psycholog v psychiatrické nemocnici Bohnice v Praze. Vystudoval Masarykovu univerzitu, ale také Univerzity College v Londýně a Deakin University v Melbourne. Pracuje s lidmi s hraniční poruchou osobnosti a věnuje se terapii, dialekticko-behaviorální terapii, která je rozdělena do čtyř částí. Všímavost, mezilidské vztahy, tolerance ke stresu a regulace emocí. Je to terapeut, který zároveň založil krásný projekt Terapie mezi stromy, o čem si velmi ráda s ním popovídám. Má rád běh, otužování a saunování a taky občas chodí na hodiny zpěvu. Mým hostem je Adam Táborský. Adame, ahoj, vítej. Ahoj, Janko. Moc děkuji, že jsi přijal pozvání. Já, já díky za, za pozvání a těším se na a naše povídání společný. Já jsem se rozhodla konečně pozvat i nějakého psychoterapeuta, protože jakoby to, co dělám já, mírně souvisí. Samozřejmě já nejsem terapeut, ale velmi se aktivně 20 let zajímám o terapii v rámci toho, že profesionálně pracuju v rozvoji a vzdělávání i ve firmách a i koučuju. Takže e, jsou to takový příbuzný obory, kdy e, samozřejmě si nemáme jakoby lézt do zelí a možná bude fajn i říct, kde to zelí začíná a končí, ale zároveň si myslím, že můžeme všichni pomoct, protože naše profese jsou nápomocné. Naprosto souhlasím. Tak se těším. Jak jsi řekl, Terapii vnímám jako cestu, jak se dostat do souladu se sebou samým, být tím, kým skutečně jsme. Mým cílem je vytvořit vztah, který můžete využít pro svůj osobní růst. No hele, jako kdybych mluvila já, já tohle vždycky taky všude říkám, že stát se tím, kým skutečně jsme. Eh, jak na tom si ty? Daří se ti být tím, kým skutečně jsi? No, řekl bych, že, že jo. A zároveň je to taková neustálá kontinuální práce na sobě, na tom seberozvoji. A vlastně i tady to je nějaká ta část, které se věnujeme v těch psychoterapeutických výcvicích, které většinou mají nějakou tu sebezkušenostní část, kde právě a jednak jak ve skupinové práci nebo i v individuální psychoterapii chodíme a snažíme se dosáhnout nějaké větší zralosti, vyzrálosti tady v tom. Takže a kdybychom se na to potom dívali z hlediska těch jednotlivých terapeutických směrů, tak bychom si mohli člověka rozdělit. A, a Karl Rogers to dělal na sedm nějakých stádí vyzrálosti a, a tak se snažím a postupovat vždycky výš výš. Samozřejmě to je tak, že to nějaký stav, v kterým se případně buď já nebo i ostatní můžou nacházet. Samozřejmě někdy to je tak, že trochu člověk spadne pod a nějakou tou zátěží, kterou prožívá vlastně, ale hmm. a určitě je to nějaká cesta, která a taky nikdy a nekončí tady v tom. Já říkám že to je jako když lezeš na ten Mont Everest, jo, to taky, že jo, jdeš dolů, pak vejš a zase dolů, ne úplně dolů, ale o kousek kníž a klimatizace a zase okus vejš a to se dá krásně k tomu, k té práci na sobě přirovnat. A pochopila jsem teda, že vy, terapeuti, taky musíte pracovat sami na sobě jako lidi. nemyslím teď profesně, ale jako lidi rozvíjet sami sebe, abyste mohli být dobrými pomocníky. Určitě právě jeden z těch terapeutických směrů, a právě ten, který vymyslel ten Carl Rogers, tak to bylo na terapie nebo na člověka zaměřená terapie, a on má takové dvě stěžení knihy, které byly přeloženy do, do češtiny, a jedna z nich je způsob bytí a ta druhá je být sám sebou. A, takže to je takový ten způsob, jak se potom a dostávat do souladu se sebou a, a a hledat to, co a by někdo označil za vnitřní hlas. On to označuje jako nějakou aktualizační tendenci. A jako to poslouchání teda toho, co my chceme dostat se do souladu, i třeba přesto, že mnohdy v tom souladu být nemusíme, především třeba kvůli nějaké výchově, nebo kvůli tomu, co na nás chce společnost a podobně. Uh -huh, uh -huh. Děkujeme rovnou za tip, to je krásný. E, ty jako psychoterapeut sám sobě teda pomáháš jak? Já taky chodím na psychoterapie a, sám a taky chodím na supervize, a, mm -hmm. kde jsem s nějakým a dalším odborníkem a, a debatujeme nad těmi jednotlivými. A, a, klienty a, a tématy, která, které, které řeší. A zároveň taky se potkávám s dalšími odborníky, takže to jsou intervize, kdy řešíme zase společně třeba nějaké ty, nějaká ty témata. A, a pak i to, co si zmiňovala, snažím se a, tak trochu následovat to ve zdravém těle, zdravý duch, tak se snažím a, občas a, běhat, právě chodit do savny a velmi často a, a případně i nějak jinak cvičit. A, a taky v neposlední řadě, a jak si zmínila, tak se snažím a, a dotýkat té pokory, protože zpívat to rozhodně neumím a, a je to takový to, že kdybych po zbytek týdne se snažil nějak prezentovat a, a mít nějakou tu fazónu nebo do určité míry takovou tu masku, a tak vždycky, když přijdu na tu hodinu zpěvu, tak tam spadne, protože a tam vlastně zpívat neumím, ale a, a baví mě to a snažím se v tom zlepšit. Co tobě nejvíc pomáhá, když prožíváš něco těžkého, To je totiž taky pikantní, že lidé si myslí, že já mluvím o dobrých psychoterapeutech, mm. o dobrých koučích, jo, o dobrých psychiatrech, mm. čili veškeré nápomocné poz, uh, jakoby profese, uh, tak někdy si lidi myslí, že tihle lidé nemají problémy, jo, a že nebo nemají co řešit, protože přeci jako mají pořešeno. Mm. Uh, tak samozřejmě problémy přicházejí, život je mm. přináší a když ty třeba prožíváš něco těžkého, co tobě nejvíc pomáhá? Mm. No a já jsem rád, že to zmínila, protože právě to je ta věc, na kterou se často zapomíná. A to, že vlastně i psychologové, psychoterapeuti, koučové nebo sociální pracovníci potom mnohdy jsou vystaveni právě té zvýšené zátěži a že to není tak, že jim by se i ty duševní poruchy nebo obtíže vlastně vyhýbal nějakým způsobem, hmm. oni taky vyhoří. A, a co se týká té četnosti, tak je to velmi podobné jako v populaci. Jo? Takže asi třeba nějaká jedna čtvrtina to potom zažije a mnohdy právě i během začátku té koronavirové doby, tak právě Zažívali velkou zátěž, takže to bylo i mnohdy tak, že a sami odborníci potom taky končili v těch léčebnách nebo to nezvládali, museli jít na nemocenské a podobně. A co se týká potom mě mě samotného, tak se snažím jednak pravidelně dělat taky všímavost, vždycky ráno a případně potom i večer, pověnovat si nějakou chvilku pro sebe. A v rámci toho jsem taky začal vytvářet takový krátký, pětiminutový nahrávky a, a, a taky to, že, že se tak trochu odpojím, tak trochu. Zmizím a jak ze světa pro pro ostatní někde se uchýlím s nejbližšími, nebo i do nějakého místa, kde právě můžu tak jenom začít opět nabírat energii a, a čerpat, čerpat mm. baterky vlastně tady v tom. No, takže. Já to, Adame, vím, ale pojď osvětlit našim divákům, posluchačům. Používáš termín všímavost, mm. tak ho rovnou osvětli trošku. Mm. Jo, no všímavost ne, nebo mindfulness, mm. nebo a to je vlastně taková, řekněme, západní slovíčko, které pochází z meditací, z toho, řekněme, staršího východu, dlouhodobá tradice, která vychází z buddhismu. A to, o co, o co jde v této chvíli, vlastně tak, to má takovou definici, taková krátká, která se často používá, je to, abychom byli v přítomnosti nějakým nehodnotícím způsobem. A jak to vlastně potom vypadá, je to, že my tu všímavost můžeme praktikovat mnoha způsoby. I třeba to, že se napiju sklenice vody a zaměřím se, zastavím se, pozoruji, jak ta voda chutná. Podobně můžu vlastně být všímavý, když jím, chodím a věnovat vlastně tu pozornost plnou tím svým smyslům. A taky to může být tak, že si sednu třeba, zavřu si oči a pozoruji ten svůj dech. No, nám tam mnohdy naskočí Nějaké myšlenky nebo nějaké podněty na našem těle nebo nějaké emoce. Tak těch jenom si všimneme, pozorujeme, mm. pošleme dále, vrátíme se třeba zpátky k tomu našemu dechu. To, co je vlastně, to jsem teďka popisoval, tak to je nějaký takový ten stav, to, že jsme nehodnotící a, a jsme v přítomnosti. A, ale to s sebou taky nese nějaký takový rys, a, což mnohdy se trochu i zapomíná tady v tom, takže to, co se potom děje, tak je to, že a, dochází ke snížení nějaké reaktivity. Což znamená to, potom přijde a Možná nás, i napětí. Přesně tak, k nějakému uvolnění. A, a, a to se týká i té, té reaktivity, vlastně to, že přijde nějaký podnět a my bychom normálně na něj naskočili, nějak bychom zareagovali. Hmm. A tím, že si vytváříme tady ten prostor toho pozorování, tak ta naše odpověď je trochu pozvolnější. a Viktor Frankl vždycky říkal: to je a můj to, jo, přesně tak. A rakouský psychiatr tak vždycky zmiňoval, že mezi podnětem a, a reakcí je nějaký prostor, prostor. který a, a vlastně vytváří naši svobodu a, a, a takže tady to vlastně se demonstruje na té všímavosti, že si trochu zvětšujeme ten prostor. No a, a ta druhá věc je spjatá je, je s tím, že když děláme tu všímavost nebo se snažíme se Tak trochu na chvilku sednout, zaměřit, ať už to je to, že jíme nějaký ten pokrm, nebo si na chvilku zadýcháme, tak a, potom dochází k nějakému vhledu nebo uvědomění, což jsou potom i termíny, které jsou známé, jak z té psychoterapie nebo zkoučování a k tomu uvědomění. A to, co je na tom a, i zajímavé, je to, že a, ten vhled může být takový, to, že chvilku sedím, dvě minuty dýchám a potom třeba zjistím, nevím, že mě bolí záda nebo že jsem unavený. Což není to, že bych byl unavený, by mě bolí záda po těch dvou minutách, ale právě proto, že jsem třeba jako křeček. Přesně tak, běhal mm -hmm. v kolečku a teďka mm -hmm. a jsem dostal víc do toho kontaktu se sebou a zjišťu vlastně, že třeba potřebuju mm. pauzu. Je krásný, jak se to všechno potkává, což já vím. Já na sobě pracuji 30 let, takže jsem se dotkla leda čeho, i jako praktik plus to je i moje profese taky, ale ve vzdělávání a v tom koučování a 12 let se zajímám o neurovědu. A neskutečně, jak se to vždycky potkává, ono se to třeba jinak jmenuje, ale úplně se to potkává a i ta neurověda potvrdila, že mezi tím podnětem a reakcí je ten malinký prostor, kde můžeme změnit tu reakci, která sice je v mozku už spuštěná, ale ta všímovo způsobí, že ji můžu zastavit a zvolit si jinou. A přesně to, co jsi říkal, když se pozorujeme, tak si uvědomujeme, co se nám děje a pouze to, o čem vím, to mohu změnit. Takže je to krásný, nádherně se to potkává. Dolu nahoru. Tady tě ocituji zase. Do 18 let jsem nepřečetl žádnou knížku. Až právě někdy v 18. mi sestřenice dala knihu Láska a její kat od Irvinga Jaloma. Jsou to kazuistiky z terapií a mě to zaujalo natolik, že jsem to rychle přečetl. Následovně jsem šel poprvé do knihovny a pořídil si na rok čtenářský průkaz. Za ten rok jsem přečetl asi 120 knih. Všechno od Jaloma a doháněl jsem filozofie třeba od Sartra nebo Níčeho. Pak mi najednou došlo, že se humanitní oblasti chci věnovat. To si řekl v roce 2020. Takže psychologie byla taková láska na první pohled? Na takový možná první trochu opožděný pohled, ale, ale ano. <laughs> A ty jsi zamiloval do těch příběhů v těch knihách, nebo co by bylo to, co jsi si najednou řekl, jo, to je to, čemu se chci fakt věnovat? No, uh, asi bych řekl možná i uh, s takovým uh, francouzským sociologiem Bourdieu, vlastně, že jsem trochu objevil ten svět poznání nebo ten svět mm. toho kulturního kapitálu, který mi byl vlastně do té doby skryt. Takže já jsem potom zjistil, že jsou tady informace, nějaký nový svět, co všechno se dá objevovat, a, a tak jsem začal a, tak nějak nasávat, nasávat a, a věřím tomu, nebo aspoň doufám, že to nasávání, a, že jsem v tom ne nepolevil a snažím se pořád zjišťovat nějaký nové věci a, a tady s tím způsobem se, se realizovat, což je i jeden z způsobů, Jak potom pečovat o, ty, o to své duševní zdraví, což je to mm. učit se nové věci, dovednosti, což je teda ten důvod, proč potom chodím občas zpívat. A, ale a v tu chvíli jsem si řekl, že tohle, tohle vlastně dává smysl. A ta, mm. ta cesta potom byla trochu i klikatější v tom, teda, co jsem začal studovat psychologii, tak jsem ještě během toho studoval právě sociologii, nebo politologii, a, a, a říkal jsem si, že ten původní cíl, který mnoho i psychologů má, že potom skončí jako psychoterapeuti a budou se s někým bavit, tak mě a, a docela záhy potom opustil, že jsem si říkal, no já budu dělat něco jiného, budu se věnovat více nějakým tím organizacím, vzděláváním a, a firmám. A, a nakonec jsem asi tu cestu našel zpátky potom, když jsem začal právě dělat ten psychoterapeutický výcvik. Což je asi dobře, protože je to asi pak tím pádem fakt tvoje srdcovka. Hmm. Je to tak, je to tak, tak nějak a, a, ta cesta možná nebyla úplně přímočará nebo lineární, ale a, a stála, stála za to a, a mnohdy vlastně jsem i rád, že a mám potom i trochu jiný náhled na tu, ať už to je klinickou psychologii nebo psychologii ve zdravotnictví nebo prostě terapie nebo, nebo cokoliv jiného. Vlastně ten, ten přesah mhm. si myslím, že je v tomhle a, užitečný. Určitě se i tomuhle zavěnujeme, ale ještě tě hodím chvilku zpátky. Mhm. Ty jsi kluk z Pardubic, mhm. a než jsi teda objevil ty knížky... A tyhle ty věci, co jste teda dělal rád, jaký bylo tvoje dětství? Hmm. No a já když jsem byl ještě úplně jako malý capart, tak jsem trávil hodně času na venkově, a po babičkách, různě jsem poletoval a, a si pamatuju, jak tam byla taková stará vrba, vždycky potom jsem i a, a právě třeba s tou sestřenicí nebo s jinými rodinnými příslušníkama jsme vzali vajíčka a vařili jsme tam z písku a dělali jsme takovýhle legrácky, jeli jsme po stromech. No a, a ale potom my během teda tohohle, tak jsem taky se věnoval hrál jsem fotbal, hrál jsem tenis a, a taky jsem hrál počítačové hry, a což je i mnohá věc, která který se věnuje spousta dnešních mladých lidí. A akorát se v jednu chvíli potom už mě to spíš opustilo, chtěl jsem se právě věnovat něčemu, něčemu jinému. Jinak to to dětství jako takový bylo hodně, hodně pohybový a takový dovádějící, bych asi řekl. A někdo z rodiny má k psychologii vztah, nebo to prostě tě potrefilo nějak? Z hora. Hmm. No, právě, že uh, z, z rodiny vlastně vůbec uh, uh, ani se právě tolik nevěnovali tomu světu poznání nebo tomu, že by si, uh, nevím, četli nějak se moc rozvíjeli. Právě ta sestřince, která byla třeba pár let starší, tak ta uh, se tomu chvilku potom taky věnovala, takže tam to byl určitě jeden z takových těch, těch záseků. A, a asi spíš uh, to bylo takový ten, ten aha moment, že jsem vlastně uviděl, ty tady, tady jsou věci a možná i taková ta uh, zvědavost nebo zvídavost, což uh, často. Změnil, že je velká nějaká kvalita, kterou bychom měli kultivovat, o kterou bychom si měli starat, abychom byli zvídaví. Mm -hmm. A tak bylo to, že jsem teď otevřel tu knížku, teďka jsem měl tady takových cizích slov, kterým nerozumím. Tak mm -hmm. jsem potom si začal vypisovat. Vždycky jsem chodil na slovník cizích slov a tam jsem hledal, co to je, a, a tak. No. Ty si použil krásné slovo, to zvídavost, zvědavost. Takhle, je to velká zkratka, ale my dva asi tušíme, jako co za ní je, já tvrdím, že kdybychom fakt všichni byli jenom zvídaví zvídaví, tak se mnohé vyřeší, jo, třeba proč se mi něco mm. děje, nebo jak roste kytka, mm. jo, prostě v tu ránu by se náš život strašně moc zlepšil mm. a řekl i Albert Einstein, řekl, mm. že není nějak extra geniální něco v tom smyslu, ale že jenom strašně moc zvědavý. Mm. Je to, je to tak, právě jsem psal článek o, o zvídavosti do, do psychologie dnes a právě jsem to začínal takže na počátku bylo slovo, Ne, to, to s tím trochu citoval toho toho geta, který vlastně potom končí tím, že na, na počátku byl čin, a tak jsem začínal tu úvahu, jak by to vypadalo, kdyby na začátku byla zvídavost vlastně. No, takže, krásný, pěkný. krásný. Dolů, nahoru. A pojďme se podívat na terapii mezi stromy, mm -hmm. kterou jsi si tak hezky vytvořil, mm -hmm. založil. Zase citace. Terapii v přírodě jsem začal brát jako jeden z inovativnějších přístupů, podobně jako psychedelika a virtuální realitu. Dávalo to smysl i vzhledem k tomu, že se v terapii pracuje třeba se zvířaty, hypoterapie, kanisterapie, což posílilo myšlenku vzít při terapii klienty do přírody. Jenom pro vysvětlení hypoterapie, terapie s koňmi a kanisterapie, terapie se psy, kdyby někdo nevěděl. Ty jsi zakladatelem toho projektu Terapie mezi stromy a já jsem často četla, že e, si vyměnil stěny za stromy, což zní moc krásně. E, přibliž nám to trošku mm -hmm. víc. Uh, já to vezmu trochu obšírně, uh, a co se vlastně týká. Uh, toho způsobu práce a využívání přírody v rámci terapii, psychoterapii a nebo i nějakého osobního rozvoje. Tak a, to je takový, řekněme, možná trend, trochu, který je novodobější. A z jedné strany, a, kdy vlastně z 80 v 80. letech a, se objevila velká řada nezávisle na sobě výzkumů, jednak na západě potom také v Japonsku, které zkoumaly to, jak má ta příroda jako taková, jaký má vliv na naše duševní zdraví. Zjistili, že je obrovský a o tom se k němu to můžeme pobavit. A z Zároveň a ten kontakt s tu přírodu jako takovou, tak tady byl už vlastně dlouhodobě. Což znamená, to jednak tady byl nějaký poutníci, kteří většinou chodili na nějaké cesty, které byly spjaté s nějakým náboženským přesahem, a byli vlastně v kontaktu s tou přírodou jako takovou. Zároveň tady také byly takové ty zahrady, které měly ten terapeutický účinek a které mnohdy se stávaly součástí těch nemocnic nebo i psychiatrických nemocnic, podobně jako je tady v Bohnicích, kde je asi nějakých 64 hektarů. A velký areál a je to největší psychiatrická nemocnice v Evropě, a tak a která je krásná, krásná asi a mnohdy, a mnozí. To dřív to teda bylo otevřené, teďka kvůli, kvůli covidu to bylo trochu zavřené, byl ten festival mezi ploty, mm. tak ten byl určitě a, a parádní. A, takže to byla nějaká ta část, která, kterou jsem si uvědomoval. A, a já jenom můžu určitě. přidat a plus jako tak jsme žili normálně venku tak. dřív, Protože ta evoluce, že jo, spíš hmm. je nenormální být mezi těma čtyřma hmm. stěnama, než nebejt v přírodě, hmm. protože já věřím taky trošku na evoluční biologii. Mhm. Určitě a je to vlastně součástí nějaké té, té přirozenosti, a, a přičemž a, a to vychází z toho řeckého slova physis, který je vlastně přirozenost, příroda a, a tady to je téma vlastně, který a, vlastně protéká tomu a naší historii a, a možná nějakou tou historii filozofie jako takový. A, takže, takže určitě to je, to je skvělý a to, co zase potom jsem potom tak nějak začal zjišťovat, že ty přírozenosti a v těch 80. letech jak nějak nekončily a vlastně, když bychom se podívali třeba do Velké Británie nebo do, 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 Ameriky nebo do, do, do Austrálie taky, celé do toho Japonska, tak tam a, jsou ty, a, ten, ten zájem o tuhle oblast vlastně enormní. A mnozí samozřejmě to potom a, nazývají třeba jako ekoterapie, a což může být takový jeden z těch zastřešujících pojmů, který právě zahrnuje i to třeba, že člověk jde do té přírody a, a, na takovou tu lesní terapii nebo tu shinrin yoku, což je v překladu Taková lesní koupel, což já potom jdu, dívám se a už jsem tak trochu všímavý v té přírodě, jdu třeba i bosky nebo, nebo, nebo podobně. Zároveň, že tam jsou potom i ty terapeutické zahrady, různé i programy, které jsou zpěté s hospitalizací. Tady je taková trochu odbočka, že když je člověk hospitalizovaný někde v té psychiatrické nemocnici, tak to neznamená, že by od rána do večera seděl s jedním odborníkem a povídal mm -hmm. si, nebo že by byl od rána do večera na nějaké skupině, ale vlastně, že to je pot tom kombinace, takže já potom můžu mít třeba jednou týdně individuální pohovor nebo psychoterapii, pak to je tak, že máme třeba skupinu nebo komunitu, vlastně zjišťujeme, co se nového stalo, třeba někde i tak, že si spolu vaří, nebo třeba to, že chodí na nějakou terapii ruční, což může být já nevím, tvorba košíků, nebo i právě třeba taká terapie, hypoterapie. Takže tady v tom právě i teďka vzniká hodně prostoru pro zapojení té přírody jako takové. No a, a, a tak pomalinku už se vlastně blížím k tomu, jak to vypadá v té terapii mezi stromy, je to, že my můžeme mít takové to, to klasické walk and talk, že prostě jdu s někým a povídám si, nebo to může být tak, že se vydám na takovou trochu, řekněme, terapii dobrodružstvím, že třeba i lezeme po skalách, nebo jsem někde na kajaku a pracuje. Překonávání nějakého komfortu. Přesně tak, s nějakou komfortní zónou, mm, s nějakým mm. strachem, s nějakými obavami. A nebo i to, že třeba to mohou být takové ty dlouhodobější poutě, třeba, že jdeme někam na týden, nebo třeba mm. i. Pouštní terapie, když člověk mm -hmm. potom vyrazí někam na Saharu. No a právě v té terapii mezi stromy, ten, to, jak to začalo úplně původně, tak to bylo s tím, že jsme šli s jedním klientem a tam jsme začali se bavit, a protože právě jsem zjistil, že tady je ten výzkum, který říká, přijde je super. Na té druhé straně je to ty, když jsem byl malý capar, tak jsem běhal venku, pojďme to nějak spojit, protože psychoterapie se tomu zatím tolik nevěnuje tak jsme začali chodit do té přírody. Což znamená to, že se s tím klientem potkáme, na začátku se i třeba domluvíme, jaká je ta téma, jaká je ta zakázka, a potom jdeme většinou třeba 90 minut, 3 hodiny, dáme si tam i nějaké to cvičení na tu všímavost nebo na to napojení se, dostat se do kontaktu sám se sebou. No a potom buď pošleme nějaký zhrnující mail, pokračujeme třeba zase za nějakou dobu, ať už to je 3 týdny, měsíc, znova, že vyrazíme do přírody, nebo třeba to je tak, že potom přesídlíme do místnosti, Mm. Mnohdy vlastně během toho. Tak, tak, během mm. i toho koronaviru to bylo tak, že a, a odborníci, kteří nepracovali ve zdravotnictví, tak a, se nemohli potkávat. Vlastně jak byly zavřený kadeřnictví, tak byly zavřený terapeutovny, takže i mnozí kolegové potom vyrazili ven do parku někam s těma mm. klientama. Otázku, kterou na tebe teď mám, že e, asi se to nedá generalizovat, že někomu pomůže. Jakože standardně pomáhá víc třeba dlouhodobější pobyt, protože mm. mně přijde, že. Když jsou ty lidi hodně rozbitý, mm -hmm. tak by fakt potřebuje pomalu každý den za tu ručičku vyvést mm. a možná ani nemluvit, jenom vyvést na tu procházku, pak trošku začít teprve mm. mluvit nebo něco. Dá se něco zgeneralizovat, co funguje obecně v té terapii přírodou mezi stromy? Mm. No uh... To, co tam funguje, tak jsou asi ty dvě věci, které jsou stěžení, nebo možná tři. Jedna je právě ta příroda jako taková, mm -hmm. vlastně. Když jsme v té přírodě, tak to má na nás pozitivní dopad. Zase a, a řada různých zjištění. Když tam jsme nějaké dvě, dvě hodiny, tak se víc uklidňujeme vlastně uvolňujem. A když tam jsme delší dobu, tak a, a vlastně i klesá a nějaká míra kortizolu, což je stresový hormon, vlastně, který máme v krvi třeba, a nebo i to, že potom roste aktivita a, a množení. A se bílých krvinek, které potom posílí naši imunitu a, a, a podobně. A taky to, že a, a když jsme v té přírodě tak chodíme. A chůze přirozený jako taková. přesně taky přirozený pohyb. A, a zároveň a, a, taky je to jeden z faktorů, který a, může sloužit preventivně a, proti různým duším chorobám a taky to, že může potom snižovat nějakou míru výskytu a, úzkostí a, a depresí třeba. vlastně. No. Samozřejmě ten třetí aspekt tam je potom to, že tam ten odborník, s kterým se bavíme, vlastně může potom zjišťovat ty vhledy, dostávat se trochu víc a, do kontaktu a, a se sebou. Ještě možná bych se trochu vrátil k tomu a jak jsi měňoval, že tady, to, to bylo přirozený vlastně, jako by ono vlastně, kdybychom se podívali, tak a během těch několika posledních desítek let, možná spíš i staletí, tak jsme se z té přírody začínali tak trochu vyčlenovat, protože jsme uvízli v právě tom betonu měst a v rámci těch technologií jako takových. A to nás potom tak trochu svádí k tomu, že nevidíme nic jiného, tak trochu to funguje mm. podobně jako úzkost, že nás že nám zůží to, to, naše vidění, jako když dal trochu klapky na oči a, a my potom vlastně neděláme nic jiného. Takže potom i vznikají tak Takové trochu, a, a mohli bychom říct, i, i bizarní věci, a jako jednak je to, že jsou lidi potom závislí na internetu, což je jedna věc, ne, ale ta druhá ne. je i to, že a, a je to takový, a, teďka se spekuluje z diagnoza, jmenuje se to, myslím, že Hikimori, což je, pochází to z Japonska a vlastně to, a znamená úplně odtržení nebo nějaká izolace a, a, a zmiňují výzkum, že asi třeba 1 až 2 procenta lidí právě v Japonsku nebo i někde jinde, kteří jsou v mladiství, takže a jsou zavřeni doma. Vlastně ani si ního nedělají. Tady protože sítě a internet. Myslím si, že to bude výzva um. a že ta za bude platná, ale největší vtip je, že si to děláme sami. A pak strašně složitě hledáme cestu hmm. zpátky a přitom by stačilo vyrazit ven. Přesně tak, přesně tak. Právě i třeba jedna z těch studií zmiňuje, že když strávíme 20 minut v parku Deně. každý den denně, hmm. tak potom máme takovou tu větší osobní pohodu, že se prostě zjednodušeně cítíme líp, takže to je určitě jedna z výzev, jestli člověk může, tak ani nemusí mít domácího mazlíčka, nemusí mít psa proto, aby šel vyvenčit, ale může jen tak si vyrazit do nějakého přilelého parku nebo Kesně lesa. Tak. Přesně tak. Máš nějaké konkrétní místa nebo chodíš různě s klienty hmm. nebo nějaké specifický místa, které máš rád, kam? Vyvádíš svoje hmm. klienty? Těch těch míst je, je spoustu, a, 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 ale myslím si, že a, a, a úplně asi není potom stěžení, kde, kde, kde to místo je. Třeba příklad je, že chodíme často do voděradských bučin, což je nedaleko Prahy je to určitě a, parádní místo, nebo i a, a do Brdského lesa, třeba mnohdy jedeme do, do Řevnic a s vyrazíme, ale hmm. i třeba tady v, v okolí Prahy se dá, což je, je třeba Kunratický les nebo divoká Šárka. Už Skoro se blížíš mimo domů. A těch míst je spoustu, no, takže, takže tak. Vrací se ti lidé do této terapie, hmm. anebo jako dá se říci, že se posunou natolik, že už tě nepotřebují, což je vlastně fajn, když by tě nepotřebovali. Určitě. Vrací se, vrací se. Ono taky, to je takový, kdybych teďka trochu rozšířil, to, to téma. Tak když bychom se dívali třeba z hlediska nějakého partnerského poradenství, tak, tak a, a, a mnohdy je i takový ten názor, že třeba ten pár, jako když má nějakou krizi, tak potom, že tu terapii jakoby nekončí, ale vlastně třeba, že se potkávají třeba za půl roku, jakože tak zkontrolují, jaká je ta, ta situace, tak to je jedna, jedna z těch věcí. A ta druhá věc, kdybychom se dívali vlastně, a co může být tím léčebným faktorem v rámci té terapie, no, psychoterapie, tak je to tak, že tam nějaký vztah, takže se potom že s nějakým potkávám, navážu ten vztah a, a, a kdybychom se dívali na nějaké ty faktory té úspěšnosti, jo, rozdělili jsme si ten koláč těch 100%, tak ten a, faktor, který má největší dopad, asi 40% zmiňují ty výzkumy, tak je, je právě čas. Což znamená, že takový ten, jak se říká, že čas vyléčí nebo vylíže všechny rány, tak a, to je určitě jedna z, z velkých věcí, která se hrává roli tady v tom. Takže mnohdy to není tak, že ten člověk potom dojde jde k nějakému nahlédnutí v ten jeden daný moment určitě mm -hmm. se to děje vlastně a tak, mm -hmm. že třeba potřebuje i těch setkání vlastně vícero. Prostě a, a samozřejmě, a pak tam jsou ty další faktory, jako je ten vztah, jako je mm -hmm. prostě nějaká ta znalost a teda. A v neposlední řadě mnoho lidí a vím, že to říkají, třeba i v coachingu, že si vůbec udělají čas, mm -hmm. že konečně přestanou spěchat a na chvilku si vůbec udělají čas pro sebe. Mm -hmm. I to je velký faktor, že. Kdyby jsme toho byli schopní, tak sami hmm. za sebe, tak možná ani jsme nepotřebovali pak vyhledávat odbornou pomoc. Hmm. Jo, to je no, určitě i je... intenzivní čas pro sebe. Souhlasím, souhlasím tady s tím. No. Hmm. Existují různé druhy terapie v té přírodě jak je ta, pro, ta metodika pocházející z Japonska. Řekneš nám k tomu něco? Určitě. Co se týká té, té, té metodiky, která vlastně je z Japonska, to shinrin jako takové, tak a, a, a může to být... A, a, prováděno s jednotlivci nebo se skupinami. A mnohdy to je tak, že člověk nebo ta skupina potom vyrazí na jedno místo, trvá to třeba dvě hodiny, tři hodiny vlastně. A během toho je je několik cvičení, které hmm. jsou zaměřené právě třeba na to uvědomění si těch různých smyslů vlastně. A potom i práce s přírodou a, a teda, teda. A samozřejmě a, a, a tam může jít to, že chodím bosky nebo prostě pracuju s tím materiálem, který, který, tam je mnohdy, jak se říká, a že, že byly takový ty objímači stromu, že to je něco strašně, strašně ezo, tak kdybychom se na to zase dívali z hlediska té vědy, tak je to, že my potom používáme tu naší haptiku, že na to používáme mm -hmm. ten náš dotek, který nás zpřítomní. A zároveň taky, co tvrdí některé ty výzkumy, je to, že a když se dotýkáme toho stromu, tak ten strom má jakoby strach a začne vypouštět potom ty chemické látky, terpeny, které mají ten pozitivní dopad na člověka a vlastně tady to, na toho duševní zdraví, tak to je až taková trochu hříčka. A každopádně a, a je tam právě i třeba to, že když jsem potom někde v té přírodě a třeba tam rostou některé plody, jako třeba borůvky, takže potom mnohdy je třeba to, že se jí nějaký takovýhle pochutiny, a, ale vlastně trvá to třeba okolo těch dvou hodin, je tam třeba pět nějakých šest cvičení. To, co tam samozřejmě potom může může být dále, tak je to třeba i to, že se, se dějí takové různé seskupení, které jsou třeba zaměřené víc i na nějakou problematiku třeba toho environmentálního žalu, kdy vlastně my potom truchlíme a zažíváme nějaké pocity, ať už smutku, zlosti, zpětého vlastně s tím, jak je na tom ta naše planeta. Takže tam je vlastně aktivní naděje, což je taky taková metoda vlastně, která se potom zaměřuje. A, a tak trochu změnou toho kontaktu s tou přírodou, vlastně tak trochu přetransformování toho zážitku, toho prožitku, který, který máme tady tady v tom. No a, a teďka je to právě tak zase i z hlediska toho, když vyjdeme s jednotlivcem na nějakou tu terapii nebo psychoterapii, tak a, a to je teďka za věc, kterou tak trochu kladu za cíl vybudovat nějakou takovou tu metodologii. Takže a v dohlední době a právě máme a, a schůzku s dalšími kovanými. Odborníky a budeme přemýšlet, jak vytvořit takový nějaký mm -hmm. integrativní přístup, vlastně aby to nebylo tak, že člověk musí potom vždycky čerpat z toho psychoterapeutického přístupu, ale vlastně vytvořit něco, co by mohlo být i trochu společného tady v tom, což tam to bude hezký. asi být třeba takový empatický, propojení. a tak. Mm -hmm. takový propojení. Než překlikneme na tvoji práci v Bohnicích, mm -hmm. což určitě bude samozřejmě zajímavý pro nás. Eh, někteří se na to možná i těší, že se něco doví, tak otázka právě taková přemostovací k tomu, funguje dobře ta terapie přírodou, terapie mezi stromy i na klinicky, dá se říct, už nemocné lidi? Mm -hmm rozhodně tam samozřejmě také záleží potom na tu formu nebo taky jakými obtížemi ten člověk prochází mnohdy pokud by to bylo tak že by to téma mohlo být nějaké řekněme větší trauma kterým s tím člověk prošel tak aby bylo vodnější tohle třeba diskutovat nebo se podívat na pár sezení v rámci té místnosti aby ten člověk potom nebyl ty já jsem tady s někým nevím nevěřím, mu přijde nějaká panika takže Tady to je a, a taková a jedna z těch oblastí, která je vodná nějaké předpřípravě. A na druhou stranu a, a právě i v těch bohnicích a využíváme a, a ten přírodní prostor, pro to, abychom a se pověnovali. A, a Té, řekněme, trochu ozdravné kůže. Takže když právě, jak si na začátku zmiňoval, že používáme všímavost, třeba, tak mnohdy to je tak, že vyrazíme třeba do toho parku bohnického a věnujeme chvilku, prostě 5-10 minut té přírodě jako takové, což jo, každý, co může, a ten čas využít trochu jinak. Někdo potom zkoumá třeba trávu, někdo zkoumá stromy, někdo mm. si potom třeba lehne a, a pozoruje vítr, nebo do toho se dotýká a, a trávy, nebo i třeba to, jak slunce svítí na tu naši kůži a, a, a tak, takže to jsou hmm. takové určitý způsoby vlastně, které nás pomůžou k tomu zpřítomnění. Takže se to dá krásně využít i v té terapii. Hmm. Dolu, nahoru Ty se zaobíráš bohnicích eh, eh, lidmi s poruchou osobnosti. Hmm. Jak s nimi pracuješ? Hmm. A to, co je mnohdy důležitý, i jak jsme se tak trochu teďka si zmiňovali, že vlastně jo, dělám nějakou všímavost, když to trochu zjednoduším, dotýkám se trávy nebo sleduju strom třeba, nebo jak se mění a barvy na listech a, podobně. Tak bychom si řekli, ty, ale to přece není žádná raketová věda, tady to, to může dělat vlastně Možná. každý. Jakoby. A, a, to je jedna určitě to z, těch, z těch poznámek. Možná ne, i že... příbuzný toho nemocného, že jo? Přesně tak. To mohli je pomoct. I ta podpora, a když no. to potom třeba spolu. A takže ta léčba potom i v tom zdravotnictví jako takový, tak je potom mnohdy multivrstevnatá, což znamená jednak třeba to, že je tam mnohdy přítomná nějaká medikace, a pak, že tam jsou ty individuální pohovory nebo terapie a pak ta skupinová práce. A ta skupinová práce, která se děje vlastně na tom stacionáři, a tak je zpětá vlastně v tak trochu nějakým prožitkovým a i trochu edukačním programu, který je právě ta dialekticko behaviorální terapie. Kdy ty a, klienty učíme různé dovednosti. A ta diletické obyheální terapie a vychází z kognitivně behaviorální terapie, vlastně její třetí vlnou, a, a ty dovednosti, schopnosti, které, které tam jsou, a, tak a, jsou vlastně do těch čtyř částí a, a které si zmiňovala. Takže jednak je tam ta všímavost, kterou můžeme dělat. Vlastně to, že si všímáme a, a věcí podnětů, které jsou venku a, a také se můžeme všímat nějaké těch věcí, které jsou u nás uvnitř, jsou nějaké myšlenky, emoce. A, a, a podobně. A pak je to tak, že a, a ta, ta druhá část, můžeme ji nazývat třeba regulace emocí, a, tak je to, a, a to abychom porozuměli těm emocím, kterým prožíváme. Takže vlastně my si i ty a, a emoce tak trochu znovu osvojeme, protože mnohdy ta naše západní civilizace vlastně nás úplně neučí. A ne, neučí nás. Vlastně. Mm. To, co to je teda radost, co to je smutek, vlastně jo. mnohdy tam jsou takový ty stereotypy, že mm. kluci přece nepláčou vlastně jo. A, a, a musí být tvrdý nebo nebo tak, nebo schopný, se, co já vím, co to všechno i uh, mohou uh, lidi vlastně slyšet doma, takový ty nějaké zneplatňující uh, a, a, věci, které úplně nás nepotvrzují v něčem, tak to nás trochu vytváří nějakou nejistotu a, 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 tak. Takže my tady se snažíme těm emocím porozumět a, a změnit i třeba nějakou jejich intenzitu, vlastně, kterou, kterou prožíváme. Takže je to porozumění těm, těm emocím jako takovým. Uh, pak tam je uh, právě třeba ta, ta věc, která je zpětá s uh, jako efektivitou v mezi nějakých Což znamená to, že zase učíme nějaké ty různé dovednosti a úrovně, vlastně, jak v těch vztazích působíme. jo, Jednak to, že máme nějaký cíl třeba v tom vztahu, něco se snažíme dosáhnout. vlastně. Jo? Pak hmm. taky to, že v tom sebe vztahu, nebo v tom vztahu, pardon, máme nějakou sebehodnotu, na kterou potom mnohdy třeba zapomínáme, protože se zaměříme zase ale jenom na ten vztah, třeba, který hmm. vlastně pro nás nebo na toho druhého člověka hmm. a, a tak. Takže, takže tak. No a v té poslední a, a, a takové Tůlce, a, a tak to jsou dovednosti, vlastně, které jsou zpěté s nějakou zvládání zátěže nebo vyrovnávání se se stresem, tolerance vůči stresu. A, a, a tam právě je, je takový to zastavení, a taková ta první pomoc, kdybychom si představili, taková ta KPZ, mm -hmm. což je třeba i to, že si potom opláchneme obličej studenou vodou, nebo i třeba to, že si čuchneme a nebo uděláme takovou tu spontánní uklidění, což znamená to, že ty smysly vystavíme nějakému velmi intenzivnímu podnětu, což znamená mm. třeba to teďka jsem naštvaný, chtěl bych jít potom, nevím, zakřičet na šéfa a čuchnu si k dračí masti, které mě intenzivně tak to mě vytáhne a v tu chvíli já už potom nemyslím to, že jsem naštvaný nebo že bych směřoval mm. nějaké vulgarizmy na jeho účet vlastně, ale že jsem plně v tom momentu, v tom tady a tady. Tady by se dalo využít krásně každý jeden smysl, jeden po druhém, aby vymyslet si něco. Třeba rukama tlesknu a mám hmatový podnět, i zvukový. Tam si myslím, že by mohli lidi i být kreativní mm. a i sami si vymyslet mm. nějaký svůj mechanismus. Když budeme mluvit o třeba už klinicky ne nemocných lidech, tak do jaké míry hraje roli genetika? Mm. Určitě roli hraje. A to, co mnohdy vlastně se i třeba děje u těch potom poruch osobnosti, takže tam jsou ty faktory dva a jednak je tam nějaká ta křehčí nervová soustava, mm -hmm. což vlastně znamená to, kdybychom, jak jsme se i předtím bavili o tom o tom Franklovi vlastně, že to, že při nějaký podnět a já si vytvářím nějaký prostor pro to, mm -hmm. abych zareagoval na to třeba, co se děje u, u těchto lidí, tak je to, že při nějaký podnět a ta moje reakční intenzita je vlastně velmi vysoká. Mm -hmm. že kdybychom si to mm -hmm. představili mm -hmm. jako na nějaké škále, prostě jak Takovou tu emoci já prožívám, tak uh, třeba ty nebo já tak bychom mohli mít po nějakém podnětu, třeba 30-40, vlastně jako by, jo, intenzitu té emoce, jako takový. A potom prostě někteří lidi můžou mít intenzitu vyšší, třeba jo, 60, 70, 80, mm -hmm. vlastně jo. A tady s tím je tak trochu uh, zpětý takový ten koncept uh, nebo ten boom těch vysoce citlivých lidí, kteří mm -hmm. vlastně potom zmiňují. Já potom vlastně na něco třeba reagují trochu citlivěji nebo intenzivněji než, než, mm -hmm. než něco jiného. Tak to je ta, ta jedna část, ta druhá a samozřejmě potom je ten vliv toho prostředí. A teď už to je doma v rodině, nebo to potom může být třeba ve škole, když mě potom někdo a, a, nevím, šikanuje nebo cokoliv, tak mě to vytváří a, a, a takové ty. A Já se začnu potom třeba používat nějaké strategie, které vlastně potom nemusí být funkční. Jako ten mm -hmm. příklad vlastně může být ten, že a když a, jsem byl a, a malý kluk třeba a měl jsem hlad. A, a nikdo mi nedával na a říkám, ty jo, máme, máme, já mám hlad třeba, žádná odezva tak jsem potom musel zakřičet, říct, já mám, já mám hlad, já mám hlad, prostě, dej mi najíst. A to fungovalo vlastně, jo? v tu chvíli teda mm -hmm. konečně si mě a mamka třeba všimla a dala mi najíst vlastně, jo? No ale tak to bylo vlastně funkční, vlastně ta strategie, kterou já jsem použil, kterou jsem si osvojil, tak nějak vlastně přirozeně. Vzorce chování, vzorce myšlení. Přesně tak. No já mm -hmm. potom ale přijdu do školy, že jo, když jsem malý part a začnu řovat na paní učitelku a ta mě potom spraží, že jo? Mm -hmm. Takže vlastně v tu chvíli už ta strategie, která potom byla funkční, stává nefunkční vlastně. a, a to je i ten, ten dopad vlastně toho, kdy my se potom dostáváme do různých konfliktů, který jsou pro nás zatěžující a může a přijít vlastně ta, ta duševní... Včetně konfliktu oduchání. se sebou, protože máme i vzorce myšlení a smýšlení i o sobě samých, hmm. jako negativní limitující přesvědčení. No... No, jo, možná ještě pardon, teda abych a, doplnil vlastně v tom, že tam taky záleží o jakou tu duševní poruchu se vlastně potom jedná, nebo tak. Jo? Že kdybychom se podívali, tak tam může být i třeba nějaká nevím, toxická psychóza vlastně, jako, což je mnohdy třeba způsobený tím, že člověk potom užívá velké množství návykových látek vlastně a spustí se mu potom mm -hmm. nějaká epizoda, mm -hmm. a, a, která mm -hmm. je vlastně v tom, že a ten člověk není úplně v kontaktu s realitou. Vlastně, mm -hmm. Takže tam bychom, a kdybychom se dívali na ten vliv té a, genetiky a toho prostředí, tak tak bychom si potom museli jít mnohdy potom jednom a, a klasickým prostě a po těch jednotlivých škatulkách těch diagnostických a statistických manuálů, abychom zjistili, a tak jak je to teda s tou úzkostnou generalizovanou poruchou, nebo jak je to právě třeba s těma a, a závislostma a tak. Jak se díváš ty jako psychoterapeut na epigenetiku? Ve velmi velký zkratce jenom osvětlím, že prostě ta říká, že my máme nějakou genetickou predispozici, hmm. ale že Nemusíme dostat tu uh, genetickou uh, že se nemusí prostě projevit do reality, jo? Mm. že nemusí dojít k expresi genů, že má na to vliv za prvý samozřejmě životní styl, to bez diskuze to ví každý, mm. ale právě, že náš způsob nejenom chování, ale i myšlení, protože mm. i myšlenka už spouští určité reakce, biologické reakce v těle. Mm. A když je neustále negativní, nepříjemná, tak může odemknout ten spící gen. Mm. Ale když bychom žili dobře a mysleli dobře, tak on může spát celý život. Mm. Takže to nemusíme zaktivovat. Takže to jsem jenom pokládala za důležitý vysvětlit, aby mm. někdo pochopil moji otázku. Takže zpátky k té otázce. Jak ty se díváš na epigenetiku, na tu část nejenom životního mm. stylu, ale způsobu chování a myšlení? Mm že bychom si ve finále nějaký nemoci, včetně psychických, hmm. nemuseli ani spustit, když bychom správně si chovali a mysleli. Jo, určitě. A, a asi i, i možná psychosomatických vlastně, tak, no, tak. což potom je zpětý, co já vím, bolesti zát, migrény a, a hmm. podobně. A tam je, je otázka, a kterou si úplně dokážu odpovědět, jestli, bych, jestli bychom se spustili nebo nespustili. Možná třeba i třeba by se to projevilo později nebo, nebo někdy klidně, i vlastně uh -huh. taky možná i záleží, v jaké míře by se to projevilo třeba, uh -huh. jo, že to nemusí být až tak intenzivní, nebo tak hluboký, nebo na tak dlouho. A, a, a tak to, co je s tím uh, trochu zpět je napadá mě. A když bychom si představili třeba to užívání marihuany třeba, jo, vlastně mnohdy, jo, spoustu no, lidí. Nám k tomu něco říct. Dneska, kde, kde kdo hulí, kde kdo koksuje, tak nám k tomu něco rovnou. Řekni. Přesně tak. Spoustu lidí <laughs> potom uh, užívá marihuanu nebo, uh, jak se zmiňovala, hulí a, a potom se třeba neprojeví uh, žádný nějaký dopad. vlastně. Ale mnohdy hmm. třeba uh, člověk si zaholí jedno, dvakrát, třikrát a vlastně potom je z toho takový paranoidní. Vlastně spustí mu to třeba nějakou psychotickou epizodu nebo něco. Hmm. vlastně. Jo. Což vlastně znamená to, že uh, možná by se tomu člověkovi tenhle stav spustil později, možná třeba někdy, co já vím, vlastně tady v tom, uh, ale uh, vlastně došlo to v důsledku třeba na užití tady ty navikové látky. samozřejmě tady je potom ta. Velká řada lidí, který užívá co já vím nějak relaxačně, třeba kde je to v pohodě. Vlastně. Pak zase jsou třeba lidi, kteří to užívá až strašně moc vlastně a tak trochu se zase vzdáleně mm -hmm. od té reality, takže. Uh... Tady to je jedna, jedna, jedna z těch věcí, vlastně, která, která, na to má, má vliv. A potom, co se týká těch různých myšlenek nebo toho nějakého našeho způsobu života, tak to na, určitě na nás má zásadní vliv, vlastně, ale taky i, i možná taková ta, ta, obava, která s tím může, může prostě přijít, protože mnohdy se pak děje, že se tak trochu víc kontrolujeme, chodíme po špičkách, vlastně pořád se pozorujeme, to zase potom vede třeba větší nějaká pravděpodobnost k výskytu nějaké té úzkosti, vlastně hmm. takové té ostražitosti, tak já si teda říkám, všechno se kontroluju, což hmm. je možná je trochu teďka zpětý s těma všema wearables, s těma technologiemi, který, hmm. kterými se sledujeme a, a, může přijít vlastně potom a, a nějaké, nějaký ten a, vlastně ten, ten aha moment, nebo právě to uvědomí, teďka už je toho moc, už mi to ovlivňuje, jako tu moji kvalitu života. A K tomu jenom ta, ta poslední věc, vlastně jak se i zmiňuje, že třeba každý čtvrtý potom prožije nějakou duševní poruchu nebo něco podobného, tak je tam taky si důležité uvědomit i to, že i ty duševní poruchy prostě mají nějaký ty diagnostické kritéria. Třeba jich má devět, a proto, aby člověk dostal tady tu nálepku nebo tady tu diagnózu, tak jich musí splňovat čtyři třeba. A po nějakou dobu, Vlastně, jo? Což neznamená to, že já když potom uh, budu mít uh, třeba tu úzkostnou generalizovanou poruchu, takže prostě budu uh, celoživotně, celoživotně přesně tak. Nebo když budu mít třeba lehkou depresivní fázi. Vlastně, mm -hmm. jo? Tak to znamená, že to mám třeba je to po normální. Mm -hmm. prostě. přesně, takže to mám po nějakou dobu, A že se potom třeba mm -hmm. z toho zbavím, protože o sebe mm -hmm. začnu mít pečovat a je to vlastně. Udělám v správný kroky a vrátím. To, to mi ještě trochu vlastně napadá, mm -hmm. že to, to naše duševní psychické zdraví potom funguje podobně jako to, to fyzické, vlastně, jo. Mm -hmm. Já si potom zlomím ruku a jsem vlastně jakoby nemocný, že jo? Nejsem mm. fyzicky zdravý, vlastně, jo? a ta z ruka se mi potom zhojí a jsem vlastně v pohodě tady mm. v tom, jen. takže já potom, a třeba ruka se mi zlomí v důsledku, nedokážu čeho přetížení, nebo že spadnu nevím, na skateboardu vlastně, jo, a teďka, já mám teďka tu lehkou depresivní fázi, třeba proto, že jsem dělal moc věcí, nebo jsem dělal věci, které byly v rozporu se mnou, jak jsme si říkali, tak, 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 tak. začnu vychylovat a, a pak začnu zase dělat ty věci, které chci a můžu být v pohodě. Mm. Takže jde o to, že se to buď nespustí. Nebo pak záleží na intenzitě, že do určité míry, když se nenakombinuje příliš mm. těch faktů, tak se z toho dá dobře dostat. Mm. No a pak uh, už je ta fáze, kdy se toho nakombinuje moc a už se z toho dostává hůř a tam už potřebujeme tu vnější intervenci, mm. tu pomoc jo, třeba jo, určitě, od tebe. Určitě. A co se týká, i kdybychom se potom dívali a, a na ty jednotlivé a třeba hospitalizace, mm. a tak bychom si vyjali do nějaké excelovské tabulky, tak a samozřejmě potom záleží na, to, na poruše toho, toho člověka. Vlastně někteří lidi v těch Bohnicích můžou být a, a pár dní, třeba někdo tam mm. může být a, mm. další dobu, prostě, mm. protože je taková stav. A celkově zastáváš názor, že se dá z toho dostat mm. prakticky skoro vždy. Uh, uh, no, uh, asi, asi, asi skoro vždy, vždy, vždy ne. Dokážu si potom mi představit, že tam potom, uh, uh, protože v rámci i toho statistického manuálu, tak tam můžou být třeba poruchy autistického spektra, vlastně, anebo a i uh, ty různé psychózy, třeba uh, kdy my můžeme uh, uh, třeba. Uh, udělat to mnohdy, ne třeba úplně vždy, ale mnohdy vlastně zajistit to, aby a, a vlastně ty symptomy nebyly přítomné vlastně. Mm. Jo? Mnohdy se říká, že ta nemoc je v remisi vlastně, jo? že na ústupu už není teďka přítomná vlastně. Mm. A dá ale... se s tím dobře žít. Dá se s tím dobře žít. Vlastně, dá se dá. s tím dobře žít. Takže ne, že by to zmizelo, ale jsme funkční, mm, takhle bych tak to tak. řekla. Nemám, neměla jsem to úplně v plánu, ale nemůžu se toho nedotknout, to jsem spíš pozapomněla při mojí přípravě a určitě jsem ráda, že se o to škrtnul. Samozřejmě, jako by, pojďme si říct, jaký vliv mají právě na rozhození té psychiky drogy. A teď samozřejmě, jako buď, jako jenom relaxační, občas si dá někdo Mariánku a někdo teda vytrvale hůlí, jako mm. denně a dost. A nebo dneska prostě mě to fascinuje, že se lidi neumějí bavit bez toho, aby si jako něco dali do nosu jako hmm. někde na nějaký party, což hmm. mi přijde úplně na hlavu, jako, nebo vrcholový manažeři. Hmm. Těžce vytížený lidi dneska prostě koksujou, hmm. což je šílený, teda mi přijde. Tak o tom bych se chtěla pobavit, jaký vliv mají vlastně ty drogy, co dělají s tou psychikou. Hmm. A když už to provážeš, jestli bys to i provázal i s tím, že zároveň se jako dost vlastně dělí droga a psychedelikum, mm -hmm. a dneska už i v Praze je první centrum, které vlastně psychedelickými tripy umí léčit těžké závislosti. Mm -hmm. eh, tak jsou to dvě otázky. Poprosím mm -hmm. nejdřív o tu první, mm -hmm. teda. Jo. Uh, uh. Ta odpověď asi na obě dvě by byla vlastně, jaký je ten účel toho užití té látky jako takový. A kdybychom se dostali teďka k té první části té otázky, tak mnohdy i vlastně alkohol je taky droga v něčem, yeah, že jo? Yeah, a, a to, co vlastně. Potom dělá, jednak je to nějak společenský, tolerovaný, nebo tak vlastně. Ale co potom mnohdy ty trogy jako takový dělají, je to, že nám sníží nějaký to napětí, jako takový vlastně, krátkodobě. jako by, jo. Krátkodobě vlastně. Mnohdy samozřejmě ten stav, třeba ten druhý, den může být trochu trochu horší vlastně. A pak záleží zase na té míře toho užívání vlastně, jako by, jo. Já mám potom se něčeho nervozní, třeba tak si dám a, a prostě panáka nebo něco vlastně. Ale potom už vidím, že a, třeba to pokračuje vlastně neustále a, a piju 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 vlastně. Nebo třeba to může být i tak, že. A, mnohdy uh, uh, já si třeba večer zaholím proto, abych snížil nějaký to napětí, který které mm -hmm. já pruším, abych se nějak Což kvěl, si myslím, že je ten důvod to napětí. Přesně tak. no To, co potom je ta otázka. Otázka je, Z čeho to napětí je, kdybychom chtěli tak. řešit příčinu? Jo. Ale pro tu rychlou úlevu si jdou ty lidi pro hmm. nějakou takovou rychlou pomocku, která je jim to rychle nakopne. Hmm. No Nicméně, co se děje pak? neřešit tu příčinu, jednak tak. taky vlastně, že jo, a, a, a taky potom to můžu vlastně porohlubovat, protože třeba začnu zvyšovat ty dávky vlastně a, a, a podobně. Takže tady v tom uh, a se, se domnívám, že uh, je uh, fajn vlastně mít na zřeteli a, a tu nějakou svoji konzumaci vlastně a, a snažit se uh, snižovat vlastně na na co nejnižší dávku v případě teda že potom já už užívám uh, užívám hodně vlastně, tak se mi to mnohdy stane to že uh, a to mám pod kontrolou a ovlivňuje mi to tu kvalitu života, kterou uh -huh. já vlastně uh -huh. zažívám. To znamená to, třeba to, že mi potom uh, uh, začnou a třeba vztahy vlastně jo? Uh -huh. nebo uh, manželka, přítel, whatever, mě opustí uh -huh. vlastně jo. Potom jsem uh -huh. sám nebo moje děti a kamarádi uh -huh. vlastně. Jo? A to uh -huh. samozřejmě potom ovlivňuje ten život do tý, do tý Ší, a šířky vlastně a, a potom se v tom do třeba alkoholem, nebo v těch jiných a, a návykových látkách můžu vlastně utopit tady v tom. Takže ten a to co je na začátku je takový to ulevím si vlastně, ale to ulevím si potom může velmi snadno vlastně přerůst do toho, že je tak trochu vlastně pozdě a potřebuju nějakou tu řekněme větší zásah do toho, do toho léčení, Přičem, že bychom se dívali vlastně třeba na ty návykové látky, vlastně jako takový, ať už to jsou alkohol, prostě nebo pervitin, nebo, nebo cokoliv, tak jsou uh, ty ty hospitalizace a jsou vlastně takové ty léčební programy, jsou delší vlastně, jo, že to není tak, že bych tam šel třeba na týden nebo na měsíc, jsem, vlastně, mě. měsíc vlastně, ale že to je tak, že tam jsem třeba na tři měsíce vlastně. Jo. Mhm. A mnohdy to je i tak, že ty lidi se třeba potom vrací. Protože oni potom výjdou ven vlastně, ale nevýjdou úplně do třeba vhodného prostředí vlastně, jo? nebo i třeba mají navázané kontakty, které potom nesmažou, nebo neeliminují, ne nezablokují, tak se jim znova někdo ozve a oni se začnou třeba užívat, takže se potom chodí třeba na ty hospitalizace mm. třikrát, čtyřikrát vlastně a, a, a takhle. Já bych za sebe k tomu jenom dodala, že ono je to hodně o tom z hlediska té neurovědy, že vlastně my dostaneme tak rychlou nálož díky tomu vnějšímu prostředku, ulevnému čehokoliv, dopaminu nebo serotoninu nebo něčeho, která v životě takhle rychle nájezd není, takže tam vzniká ta závislost, ale zároveň tím odnaučujeme produkovat ten mozek vlastní dopamin, vlastní serotonin, vlastní endorfiny, cokoliv, ale v podstatě bych chtěla k tomu přidat, proto je tak důležitý podle mě se vrátit až hmm. k té prapříčině. Neřešit jenom tu drogu, ten alkohol nebo hmm. cokoliv, ale to, proč? co byla ta úzkost. Hmm. To proč? Protože změnou myšlení a to je fakt prokázáno, že hmm. ten mozek je neuroplastický, se umí znova naučit hmm. vyrábět ten chybějící nějaký dopamin hmm. nebo serotonin nebo něco, ale musíme změnit ten postoj, musíme změnit to myšlení, takže si myslím, že i terapeuti tady mají velkou zakázku hmm. teda v tomto smyslu neřešit jenom ten následek, to nepij, nepij, no jasně, no, ale jako proč jsem začal pít, jo, nebo nehul, nehul, proč jsem hmm. začal hulit, proč lidi dneska koksují jenom pro zábavu, aby hmm. se líb bavili, no tak na tu zábavu ani nechoď, jo? Hmm. protože otázka je, proč se potřebuješ pro zábavu jakoby nějak pozbuzovat, hmm. jo? což je jako fakt divný. Přišel jsem vlastně na takový další téma, který si tak trochu souvisí potom tom, jaké jsou ty hodnoty třeba. No že jasně, je vlastně ži ži, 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 a tak. přesně, přesně. Když by si vedle toho teda dal ale ty psychedelika uh -huh. a tu léčbu psychedeliky třeba těžkých závislostí, uh -huh. když tak ty o tom centru v Praze něco víš, uh -huh. pověz nám k tomu něco. Uh -huh. Určitě. Co se týká a tady těch přechadlech jako takových, tak tam potom záleží, jak jsme se bavili předtím nějakým tom účelu. Vlastně, jo? Proč teda co je, co je tím cílem vlastně jako takovým? A to, co se děje i na těch klinikách jako takových, tak je to, že je to nějaké standardizované prostředí, kde se potom sedí nějaký odborník. A přičemž je to tak, že, že to není tak, že bychom jenom prostě přišli a dali si nějakou látku jako jo, super zdar, a vlastně, že to je i dlouhodobá nějaká terapie. Že tam třeba jsme v Podobu toho jednoho zážitku, třeba i nějakých třeba 5-6 hodin, vlastně, mm -hmm. nebo že i ta příprava té látky zabere nějakou dobu a tak. tak se dělá ta dělá ten setup, nebo jak přesně to tak. Přesně mm -hmm. Tak Teďka se látka podá, a, a potom se bavíme vlastně o tom, co se v člověku odehrává a, a podobně vlastně, jak to zpracovává. Vlastně. A potom co ten zážitek skončí, protože je omezený nějak, nějakou dobou, tak potom dochází k další práci, vlastně, která je součást nějaké té integrace toho zážitku mm -hmm. do osobnosti toho klienta, vlastně, který. Mm -hmm. To prožívá. Takže tady v tom to, to funkční je. Mnohdy to je i tak, že. Právě třeba a potom se, se dochází vlastně k užívání, ať už to je potom a ketaminu nebo a a i vlastně a potom třeba a tohoto LSD nebo prostě nějakých jiných látek, které jsou s tím zpětý, a a za účelem nebo ve chvíli třeba, kdy ta současná zdravotnická péče třeba nestačí vlastně. Jo. Mnohdy člověk třeba potom má těžký deprese vlastně jo, nebo mm, má ten mm. post a, a, a posttraumatický to PTSD, a, a, což je prostě ten posamecký syndrom, a který a vlastně je v tom, že nás tak trochu ochromí, a, takže to jsou a, ty, ty situace vlastně, kdy nám to může pomoct, nebo i, jak si změnil vlastně z té dlouhodobé závislosti vlastně, mm -hmm. jo, jak jsem říkal, já se potom vracím třeba po čtvrtý do té léčebny, ať už je to v Bohodnicích nebo někde jinde, ale a, a, pořád se to nelepší, tak třeba tady to může být jeden z těch způsobů, který mě může pomoct s tou transformací jako takovou. Mm -hmm může třeba vy jako odborníci, může to i uškodit, nebo vy odborníci umíte ohlídat to, že protože někomu by ten zážitek mm -hmm. na psychedelický mohl zasáhnout natolik do psychiky, že mm -hmm. ho to naopak může rozbít. Mm -hmm. Ale to předpokládám, kdyby sám někde mm -hmm. vy odborníci tohle umíte ošetřit? Mm. Jo, tam, tam jde právě o ten, o ten, jak jsi zmiňovala, i ty, o ten setting, o to nastavení, vlastně, v kterém v my jsme, pokud to je i třeba tak, že jsem někde na festivalu, teďka si a, tu látku vezmu, a, jsem z toho zmatený, jsem v prostředí, mm. který neznám vlastně, mm. a jsem v něčem, co mě může nějak ohrožovat, ať už domněle nebo reálně vlastně, a to potom zintenzivní vlastně ten stav, ten prožitek, kterýmu já jsem vystavený, takže proto vlastně, když jsme s tím odborníkem, je tam navázání toho vztahu, ujištění se, že všechno vlastně v bezpečí a, a, a podobně. Takže mnohdy i a, jsou takové ty iniciativy, které jezdí na tady ty a, festivaly, třeba, kde se ty psychedelika můžou používat třeba někdy, tak zase mají takový ten stán pro to zpracování mm. vlastně toho bad, bad tripu nebo toho špatného zážitku, který který mám. Protože to, co se mnohdy potom děje, je to, že když se mám ten špatný zážitek a nespracuju ho vlastně, tak se potom může vracet vlastně a, a, a potom je třeba i nějaká ta dlouhodobá prostě, mm. a, a, terapeutická péče pro to, aby zpracování toho zážitku vlastně šlo. Kdybychom to trochu zjednodušili tady v tom, a, tak, a, a, tak trauma jako takový je nějaký zážitek, který já nedokážu zpracovat vlastně. Jo? A, a no a to, co se potom vlastně děje, je to, že to má podobný charakter tady v tom. Vlastně, mm. Taky nějaký traumatický zážitek, vlastně kdy si potom říkám nevím, co se děje a, a to, co mnohdy je vlastně potom důležitý pro tu. Uh, pro tu uh, integraci. integraci vlastně, uh, tak je to i pochopení tomu, co se vlastně stalo, jo protože pro mě je to vlastně tak trochu uh, úplně něco nového, vlastně, říkám, tak jsem se zbláznil trochu lidově vlastně, nebo, nebo co, to, co to je a k tomu vlastně může pomoct ten odborník. Uh -huh. uh, teď jen tak, no nevím, jestli odlehčíme, možná ne, ale co tak jako z té zkušenosti, když se podíváš na terapii mezi stromy a nebo na bohnice, uh -huh. co lidi nejvíc sundavá, trápí, dostává těch jak jako pro ně v tu danou chvíli nezvladatelných situací hmm. a krizí. Já ještě pracuju na Centru krizové intervence právě v Bohnicích. A tam je to takový to, když člověk potom přijde v nějaký ty velký krizi, vlastně, protože už potřebuje nějakou tu pomoc. Už to vlastně. nedává, Mladě, prostě už, to, už to nedává vlastně. A tam a a to je spíš vlastně tak jako taková jak to říct, ten, uh, že se tam potká třeba jedno. Jako jo, mnohdy jako je možné, že tam člověk třeba zůstane na, na týden nebo na pár dní, vlastně, ale mnohdy to je tak, že se s tím člověkem vidíme třeba na tři čtvrtě hodiny nebo, nebo mm -hmm. tak vlastně. Jo. No a, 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 v tu chvíli jde ten způsob práce i trochu jiný. Vlastně jde o to uh, vytvoření nějaké podpory a naplánování uh, toho, co ten člověk bude dělat po tom, co opustí tu místnost, vlastně vytvoření nějakého plánu tady v tom. A, a, a to, co kdybych chtěl tak trochu se Zgeneralizovat vlastně jo. Mm. Tak a, a, kdybychom vzali, možná ještě nebudu generalizovat, tak kdybychom vzali to z intervence, tak je to vlastně většinou, že to je taková jako by nějaká ťavka většinou, kdyby, jo. něco se stane, někdo může, vlastně nebo rozvod, rozchod. Mnohdy a mnohdy to ještě může být tak vlastně, což už trochu se v blíž té generalizaci, že něco vyeskaluje vlastně. Jakoby, mm. Nebo už se stane neudržitelným. Mm. Ne, nedarmo se říká, že tak dlouho se chodí se čbánem se než se ucho utrhne, vlastně, mm. takže já potom žiju v nějakým tom svém nepohodlí vlastně, v něčem, co v tom svém nesouladu, až potom přijdu k tomu, já už to prostě dál nezvládnu vlastně mm. a potom tam přijdu. Vlastně. Takže mm. to je to, co se děje já bych řekl, nejčastěji, že mnohdy lidi jsou v prostředí vlastně, a. a nebo i v tom způsobu života, který jim úplně neprospívá vlastně, který jim dlouhodobě snižuje tu kvalitu života a, a určitě to velké téma, které se v těch psychoterapiích objevuje, tak, je, tak jsou vztahy vlastně, jo. A, že jak vycházet potom s těmi druhými lidmi, protože a druzí lidi jsou pro nás a, a velkou inspirací, podporou. A, a jak a, a říkal, že to je tak zon politikon, člověk je společenský druh, a, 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 ale zároveň a to může být i a, podnětem a předmětem a nějakého našeho útisku kvality života prostě a, a nějakého trpení nebo utrpení, mm. protože a, když jsme potom v kontaktu s lidmi, kteří se k nám nechovají úplně dobře a, a nesnaží se a proto, abychom prospívali, tak nám to může škodit mm. velmi. Vychází ti tam to, co vychází mně v mý profesi, že i ty vztahy, ale zrcadlejí právě mě samotnou, a mně to tam vychází, že vždy do toho napětí a do těch kolizí se dostáváme právě i skrze vztahy proto, že zapomínáme na vztah k sobě. Hmm. Že jakoby zaprodáváme tu duši tomu zalíbení se světu a vlastně právě se vzdalujeme tomu tím, kým jsme a za mě vrátit se zpátky k tím, kým jsme být autentický, starat se o tělo, hmm. o duši, o mysl, si myslím, že je ta cesta. Teď nemluvím hmm. o klinicky nemocných hmm. lidech, já mluvím hmm. o tom, když se dostáváme do úzkostných panik, do depresí. Hmm. A tam já vidím, že často si to vytvoříme nevědomě sami. Hmm. Uh, to mě napadají dvě dvě věci, tak pokusím je nezapomenout. Uh, Ta první věc je, a uh, vlastně nějaké to uh, místo uh, hodnocení. Vlastně, jo, v angličtině se tomu konceptu říká Locus of Control vlastně. Jo, uh, kde je teda to naše místo hodnocení. Pokud je, jak ty jsi vlastně zmiňovala, já se chci někomu zalíbit, uh, tak, tak mám to externí, vlastně uh, jo, nějaký vnější. Uh, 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 ale ten, ten cíl, o co se i vlastně snažíme v psychoterapii nebo v tom koučování, vlastně dostat se do toho souladu vlastně se sebou, což znamená to z toho vnějšího místa hodnocení, ho toho vnitřního vlastně, z toho, co, co já chci. Jo. A mnohdy potom, my, když jsme tak nějaký workshopy ve firmách, tak jsem právě taky říkal, a, a, co by lidi dělali, nebo co lidi dělali rádi, když byli malýma dětma. A my se zamysleli a potom teda asi říct, co jim v tom brání to dělat teďka. Jo. Tak ty a, a, se tady rozzáří tak trochu a říkají, no, tak mě bavilo skákat prostě gumu třeba, jo? nebo cvrkat si s kuličkama vlastně, jo? nebo tak, nebo líst na stromy vlastně. A mnohdy i tady v tom může být to, že i přes to, že mi je, nevím, prostě 50. a vidím tam nějaký strom, tak si můžu na tu první větev prostě vylíst vlastně, jo, samozřejmě teda počítat s tím, že už nemážíme 20 kilo, jako když jsme byli malýma capartama, ale to je, v uh, to, že je mi je jedno, teda co, tamhle čtyři lidi, kteří jdou okolo, tak si řeknu, to je starý blázen vlastně, jako by, ale já to mám tu autentickou radost, vlastně hmm. ten prožitek, který, který, který mám jako takový vlastně, takže to je určitě ta jedna z těch věcí a, a vlastně přesouvat to místo, toho hodnocení do toho interního, vlastně mm. do toho, co, co, co chceme my. A, a tu druhou jsem vlastně největší partě prostě úspěšně zapomněla, jak jsem změnila. takže... No a já taky. Tak jdeme dál. <laughs> jo? Že bych ti třeba přihrála tu otázku, ale já už jsem v hlavě taky jinde, už jsem se posunula. Ještě jednu otázku a posunem se mm. vůbec k tomu tvýmu dolu, nahoru, mm. to, proč dělám tenhle pořad. Ale jedna otázka mi ještě nedá, tak ti dám. Jaký máš názor, obzvlášť v psychoterapii, na to labelování? Hmm. Že já jsem kdysi někde četla, upřímně už si nespomenu, kde, ale docela dost mě to oslovilo. Stotožnila jsem se, že často ten terapeut tak dlouho hledá tu diagnózu, hmm. až ji fakt najde, že vlastně jakoby tím labelem, tou nálepkou, vlastně ale utvrdí toho člověka. Jasně, já, já mám depresi, nebo jsem depresivní typ, už se z toho v životě nedostanu. Hmm. Nebo i Bacha, i to nebezpečně citliví hmm. lidé. Samozřejmě, někdo to má citlivější, někdo méně, ale se vším se dá hmm. pracovat. A já vždycky říkám, pozor na zaklínání, obzvlášť, když to dělá bílý pláž, protože je těžké vzepřít se mentálně bílému plášti. Hmm. Že někdy si i říkám, jestli fakt, jako, že pomalu je diagnoza ze všeho, jako z prokrastinace, ze všeho. Často bych řekla, tak zvedni prdel, něco hmm. dělej. Jo, a aktiv, aktivita přejde to. Prostě hmm. dřív či později to přejde. No, takže, takže se vracím zpátky k tomu, víš, že si říkám někdy, že i lidi chtějí slyšet někdo tu diagnozu mm. a dokonce bacha i ten terapeut, když nebude hodně si to hlídat, mm. tak možná taky chce najít, jo, já to teď nemyslím zle, mm. ale že to může být až kontraproduktivní, mm. protože já jsem vysoce citlivý a proto budu furt ještě víc citlivý a proto buďte na mě jiný a proto já chudák, jo, a už tam zase je ta role v oběti a někdy si říkám pozor na to, mm. co ty si o tom myslíš. Jo. Ty chápeš dotaz. No jasně. A co se týká té tý vysoké citlivosti, tak uh, pro mě to je taky takový téma. A cokoliv, uh, téma. ne, ne Ale jo, na všechno jo. najdeme hezký výraz a bum a jo, já tohle mám já. Přesně. To si myslím, že je důležitý. Uh, tak uh, je uh, vlastně vyjadřovat se a být si vědomi těch symptomů vlastně, jako vyjadřovat se k těm symptomům jako takovým. Dokážu si představit, že ve chvíli, kdy i potom třeba chodím do určitý míry, tak řekněme od diagnózy k diagnóze, mm -hmm. prostě protože už jsem mám třeba pět, že to vlastně nevím, co se se mnou děje, takže pro ně to může být důležité vlastně něco dostat, jako by mít mm -hmm. nějakou tuto nulálepku jako takovou. A ale většina teda té práce jako takový, tak je vlastně bez té diagnózy jako takový vlastně, jo, že, že ani ne, a ne a aspoň můžu za sebe a za kolegy, který, který znám tady v tom tak je tak, že bychom ji nehledali, nebo že bychom mm. člověku teďka neříkali a nenálepkovali, neukazovali na něm a ah, tak a vy jste narcis prostě třeba. Mm. Jo? Že to je vlastně mm. kontraproduktivní tady v tom. Mm. Možná taky je důležité si uvědomit to, že kdybychom se na to dívali z hlediska nějaký ty psychopatologie, kdybychom se podívali na nějaký ty škály vlastně, nebo to takový nějaký prostor, tak vlastně každý z nás se tam nějak prostě vlastně vyskytuje. Vlastně, jo. Jde je tady... o míru, že? Jo? Přesně tak. Všichni jsme trošku. Přesně tak. Něk A co je to správný, že? Jo? No, jo, někdo může být trochu víc úzkostný, může být trochu no. víc právě narcistní, no. jako by jo, vlastně, ale uh, třeba to není až tak moc, vlastně, že by to stalo psychopatologickým. Vlastně. Mm -hmm. Takže uh, to je vlastně fajn i tady to vědět potom o sobě, ne vědět, jestli jsem narcis nebo nejsem narcis vlastně, ale to, jaký mám to fungování třeba, jak právě pro mě jsou důležitý ty, ty druhé lidi vlastně, nebo co si druhý lidi o mě myslí, nebo, mm. a, a, nebo, nebo tak. Takže a tady v tom určitě a je ta podpora spíš a se vyjadřovat k tomu symptomu, k tomu, co se děje, nebo k tomu, co je přítomný, vlastně. Bez jenom nálepky, Jako, vlastně. že se zaobíráte projevy. Super, to je hezký. To hezky, to chápu. To je krásně to vidět na OCD, že jo, ne. obsedantně komponzivní poruchy, že všichni jsme nějak na něco ne. trošku ale jde o tu míru, že když ta míra je natolik extrémní, že poškozuje nás nebo naše ne. vztahy, tak je to k řešení a nemusíme dostat ani nálepku, stačí, stačí o tom začít mluvit. Dolu nahoru. Tak se posuneme dál ne. do toho dolu nahoru. Eh. Abychom mohli být kreativní, tak nemůžeme být ani žít ve vleku událostí, kdy jedna následuje druhou. Potřebujeme lenošit, usebrat se, dopřát si chvíli nudy, abychom dopřáli prostor své tvořivosti, posunu vpřed, si řekl a já s tím naprosto souhlasím. Tak co ty a všení. Děláš si čas pro sebe? Máš ho? Snažím se. a Zrovna teďka jsme byli na víkend v kostnici, kde jsme relaxovali, takže takže jo. A je to právě důležité to mnohdy mnozí lidi to nedělají a mnohdy i já na to občas trochu zapomenu, protože právě jsme v tom sklonu vlastně, zhonu teda, který nás pořád někam žene, taková ta uspěchaná doba, že máme tak, zažíváme takový to, to FOMO, ten Fear of Missing hmm. Out, právě to, že mám master, že na něco přijdu vlastně už na ta úzkost někam žene a žene a žene a to si vlastně tady s tím trochu spjatý a snažím se tak ty trochu já na to dívat vlastně z toho, z toho jomo vlastně, jo? mm -hmm. že takový to joy of missing a abychom bychom mm -hmm. se vlastně i radovali z toho, že třeba někdy nejsme mm -hmm. a, a, a vlastně si si užívali to, že teďka jsem doma sám tu si knížku nebo že teďka prostě jsem na zahradě a trhám ten plavel okolo rajčata mm -hmm. a, a, a potom si je, si je sklidím vlastně. No, takže tady to jsou takový fajn věci. Ještě mnohdy potom zmiňuju v takovém povídání o odvaze, že by bylo ještě fajn, aby tam bylo jo, vlastně to joy of failing, vlastně, mm. abychom se nebáli vlastně dělat chyby. A dělat chyby, tady v tom. Takže, takže mm. tak. Ale jinak vlastně, co se týká mě samotného, tak, tak se snažím se dělat ty pauzy a právě třeba i, i tou saunou, kdy a jsem vlastně někdy dvě hodiny a jenom sedím a dýchám mm. A, mm. a potím se. Hezký, hezký. Když se na to tak díváš teď zpětně. Co je takový tvoje životní největší dole, Něco, co tebe dostalo dost na kolena? A pak jsi se z toho sice nějak vyškrábal, ale že jsi to prožil? Hmm. A... No, a teďka si si vzpomínám, že to byl takový uh, zážitek vlastně, kdy uh, jsem, uh, vlastně bylo to zpětý se nějakým biznisem, který uh, potom úplně uh, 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 nedopadnul i v rámci nějakých nezhod s uh, těmi biznesovými partnery. Uh, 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 a tak to bylo tak, že uh, pamatuju právě, že v tu chvíli už jsem dělal v Bohynicích a právě jsem šel uh, do, do kopce, tak jsem zadechl, že jsem zjišťoval tady ty věci, tak úplně jsem z toho byl, byl hotový. A pak jsem právě na té skupině, tady těmi a, a lidmi, kteří mají emočně nestabilní poruchu osobnosti. A, a teďka jsem a, cítil, jak já vlastně tam jako ten expert, ten odborník vlastně, aby tam prvně teďka jsem cítil vlastně, jak já zažívám taky nějaký tlak, vlastně nějakou mm. úzkost tady v tom tak jsem vlastně byl rád potom, že a, a, jsem nějak zachytil tady to a, a to vlastně přes tu hlavu, že by tam vlastně nějak panika, že to vlastně, co jsem dělal, to, že jsem se potom zvednul vlastně v té chvíli a šel jsem oteřít v okno vlastně, jakoby, jo. jednak a, tím samotným pohybem, tou změnou vlastně, tím, že se soustředím potom na to okno a že tam bylo možná víc toho čerstvého vzduchu, tak a, pro mě to takový symbolický moment tady to právě, když a, i v tu chvíli, že třeba člověk se cítí úplně dobře, protože já jsem takto nějak v šoku vlastně, že teďka do toho mám tady se někoho stále, Rád, a tak, a, že i vlastně v tu chvíli přes nějaký to uvědomění, něco se mi děje vlastně, tak můžu něco udělat, jakoby jinak vlastně. Samozřejmě ta věc se potom tak nějak a, vyřešila vlastně a, a, a došlo to vlastně v pohodě, a to byl takový nějaký ten vrchol toho, mm. když jsem si říkal ty tady a, a už a, to nějak se mi začíná protýkat mezi prsty. A ty sám si někdy prožil úzkostnou paniku nebo mm. třeba lehčí depresi mm. nebo něco? Uh, no, uh, naštěstí teda musím říct asi, že co se týká uh, té panické ataky vlastně a uh, mm. toho, že uh, bych nějak třeba hyperventilovat mm. nebo tak tak, tak, tak to ne. Co uh, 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 se týká vlastně i tý té úzkosti, jako takový, tak každý z nás si vlastně pociťuje. Vlastně jako by, to není tak, že říkám, vlastně, no, úzkost to tím, to jsem nikdy neměl, to jsou kraviny tady to. Mm. A, a, ale... A, a, Stačí co s... třeba na přijímací pohovor. No, přesně mm. tak, přesně tak. <laughs> nebo přijímačky prostě psát no, někde nebo, jo, nebo cokoliv, Tý. Jo, jo, jo. No. A takže, takže tak, co se týká i nějaký té depresivní fáze jako takový, tak bych řekl, že, že spíš asi a jsem se ještě nedostal až tam, ale že to byla spíš taková jakoby velká těžká únava, nebo takový to, to nechuten, nebo nechutenství, teďka nemyslím uh, k jídlu, ale spíš jako k životu. k životu. k tomu dělání těch věcí jako takových vlastně. do toho dovedlo? No, uh, tak dovedlo mě toho, že ty práce vlastně bylo tak nějak moc. Uh, a, se a, s a, bylo třeba hmm. potom trochu, trochu ubrat, no, takže... Tak ono je známý, že vyhořet můžou lidi nejenom, že nesnášejí to, co dělají, ale že to milujou, takže nemají tu hranici, jo, takže... Tak. takže, pracovně se do toho takhle dostal. Co tě pomáhá dostat se nahoru. No právě, že mi pomáhá dostat se nahoru, to, že Mám v okolí blízky lidi, a, a kterých se můžu opřít a, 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 a tak. Takže to je skvělý. A v tomhle mám a, a parádní přítelkyni vlastně, a která je teda a taky psycholožka, psychoterapeutka, takže si se vzájemně, vzájemně se podpíráme to v tomhle a vzájemně sportujeme a, a tak. Mm. Ale vlastně i, i blízcí kamarádi tady v tom, že mm. a, a to je tak, že potom už tak můžeme se jmenovat nějakým A když sportem. prožíváš takovýhle mm. nějaký náhodou, jako pochopila jsem, že u tebe se jedná o krátkodobý mm. krize, tak u toho pracuješ, nebo hmm. uh, no, uh, si dáš čas, prostor? No, snažím se si u nějaký prostor uh, vlastně... Uh, uh. Což je i vlastně důležitý si uvědomit to, že mnohdy vlastně třeba v rámci té terapie nebo psychoterapie, tak tam je důležitá taková nějaká terapeutická přítomnost. Vlastně mm -hmm. jo, takový to, to, že jsem vlastně teďka tady, a do toho, když se bavím teďka tady s tím klientem, tak mi nic neskáče vlastně, jako by, že tam není takový to, že si říkám, ty jo, zapomněl jsem zaplatit složenky vlastně jako ty by, svoje jo. flashbacky. Přesně vlastně. Tak to bych my tomu úplně... říkáme v coachingu Hotspot, mm -hmm. jo, že naskočím mm -hmm. na to něco a hned si tam řeším i svý a to nesmíme, že jo? Přesně tak. No. Takže takže tam nebo tu přítomnost vlastně, dostat se na no to, tak trochu to uzávorkovat. Vlastně a, a tak, takže to je určitě věc, na kterou se snažím nezapomínat, vlastně, když se potkávám potom s nějakým klientem jako takovým. Dolů, nahoru. No jsme skoro ve finále a na závěr já dávám takových pět otázek na placato, kdy odpověď má být buď jedno slovo nebo jedna věta. Krátká odpověď. Můžem na to? Co pro tebe znamená příroda? Příroda je pro mě přirozenost a láska k životu. Krásný. Jaké je tvoje nejoblíbenější místo? Hmm, doma na Gauči. <laughs> Přestože děláš terapii mezi stromy, to je zajímavé. Co pro tebe znamená smysl života? Hmm smysl života je pro ně je bytí a, a, a bytí v kontaktu s tím, co, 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 chci. Vlastně. Když to položil tuhle otázku, tak jsem mi vytanul a takový ten citát od Edith Egger, která zmiňuje, že nemáme v rodném listě napsaný, že život bude jednoduchý nebo že život bude procházka růžovým sadem, vlastně, ale že i přesto stojí za to žít bojova. a bojovat. Tak omlouvám se, že toho nebyla úplně krátká odpověď. No, ale, ne, v pohodě. A já jen dodám, že Edith stejně jako Viktor Frankl přežila koncentrační tábory a má úžasnou filozofii. Tak chodíš na hodiny zpěvu, jaký je tvůj nejoblíbenější song? A můžeš říct na poslech a na zpěv. Hmm. A co se týká toho toho zpěvu, tak to jsou koledy prostě, protože jsem chodil nejčastěji z právě v období koled a, a, a zrovna vždycky doma posloucháme koledy, tak jsem říkal, že se musím a vytáhnout, co jsem se a naučil, takže, a, takže to jsou, to jsou, to jsou koledy. A, a, a co se týká písničky na poslech, tak bych to vnímal spíš jako něco instrumentálního vlastně, mm -hmm. by bylo by to asi třeba soundtrack k mládí třeba. Mm -hmm. Tak, a během terapie chodíš, kam bys fyzicky i pomyslně ještě ve svém životě chtěl dojít. Hmm co se týká toho té, té fyzické chůze jako takové, tak určitě bych se chtěl podívat do Japonska a právě tam i možná trochu nasát nějaký inspirace pracovní a co se týká té, té, té životní, tak bych chtěl zanechat za sebou pár nějakých možná publikací a potom i vytvořit nějaké takové centrum právě mm. v přírodě, kde bychom se mohli věnovat tomu té terapeutické práci a sebe seberozvoji, možná i takovým nějakým léčebným kurám, či jak to nazvat. Mm -hmm. To je krásný, to je nádherná myšlenka, a vlastně přemostujeme už do závěru, mm. kdy se vždycky ptám, jaký máš teď plány do budoucna. Mm. Tak jednak je to pokračovat v, v tvorbě. Já jsem si teda uh, minulý rok 2021 jsem si dal přece vzetí, že napíšu aspoň 52 článků, uh, což se mi teda uh, dík podařilo, ale bylo to náročné prostě potom neustále hledat nějakou tu inspiraci. A, a to a, a píšeš na svůj blog, nebo do různých uh, médií? Jo, do, do různých médií vlastně psal jsem, hodně toho jsem psal do Psychologie dnes, uh -huh. uh, kde teda právě. Uh, uh, únorové číslo bylo o, o, o citlivosti, o té vysoké citlivosti jako takové a, a, a taky píšu do psychologie CZ a, a dalších různých, a, různých stránek, takže a, takže takže tak, no, takže bych chtěl teďka napsat něco trochu trochu většího, a co by bylo i trochu teoričtí zaměřený pro odborníky právě o té psychoterapii v přírodě mm -hmm. a, a zároveň a, a taky a vlastně i, i možná vytvořit nějaký takový systém trochu terapeutů tady v tom, takže to je takový to nasávání. Tý terapie přírodou. Tý terapie přírodou, přírodou, přesně přírodou. tak. udělat nějakou takovou integraci vlastně mm -hmm. trochu z těch jiných směrů. Takže, to ta ta je hezký, hezký plán. Tak vidím, jak se to zdaří. No, já se, a se, dá se těším, se, a... že se může vyvíjet až do konce tvýho života. Jako, přesně tak. Že je to nádherný, že to může neustále se někam posouvat. No a úplně na závěr vždycky se tam, když máš možnost oslovit naše posluchače a diváky, moje posluchače a diváky, tak co by si tak chtěl jim vzkázat, mm. co bys jim chtěl říct? Mm. No, chtěl bych vzkázat a, a říct, že a je fajn, že a o sebe pečou, že se rozvíjejí tím, že poslouchají tenhle podcast, a, takže za to bych je chtěl pochválit vlastně a, a chtěl bych jim říct, aby, aby nepřestávali, a, aby v tomhle pokračovali dál a, a, a zjišťovali, snuji věci nasávali a, a, a starali se o sebe, protože mnohdy je to tak, že, že na sebe zapomínáme, o čem jsme se bavili trochu asi na začátku, mm. takže, takže je vyzovat možná i společně s tím, co říkala ta Tegary, přestože to nebude možná vždycky lehký, přestože to nebude procházka růžovým sedem, tak to ale bude stát za to, protože ty chvíle, i když můžou být trochu pominutelné, můžou trochu minout, ale protože jsou krásní a když jsme v tom okamžiku, tak se můžeme radovat a skotačit a to je to, proč stojí za to žít. Takže se starat o svoje tělo i duši i mysl. Krásný. Ademe, děkuju. Děkuji moc za hezký povídání, za inspiraci, za náhled i do tvý profese a věřím, že i tento díl moje posluchače a diváky obohatí a to byl další díl dolů nahoru, pokud se vám to líbilo. Nezapomeňte dát odběr a taky můžete sledovat veškeré moje příspěvky a práci na všech sítích se dá říct. Těším se příště na viděnou a zatím ahoj. Děkuji, Adam. Díky. Díky moc. Díky, že jste doposlouchali i tento díl mého videopodcastu Dolu nahoru, který najdete nejenom na mém YouTube, ale také na Spotify a iTunes. A pokud jste fandové osobního a profesního rozvoje, tak na mém webu jankachudlíková.com najdete online systém vzdělávání a rozvoje. Tak se třeba uvidíme. Ahoj.